Vítejte u webináře Národního pedagogického institutu České republiky, konkrétně projektu SIPO. Dneska se budeme věnovat předškolnímu vzdělávání, ostatně tomu se rádi věnujeme pravidelně a zajímat nás bude práce s dětmi, které mají odlišný mateřský jazyk. Vítám lektorku dnešního webináře projektu SIPO, Hanu Splavcovou. Dobrý den. Dobrý večer. Vy jste se předškolnímu vzdělávání věnovala na několika úrovních, mimo jiné jste vystudovala pedagogiku předškolního věku a aktuálně působíte jako garantka předškolního vzdělávání na Národním pedagogickém institutu České republiky. A dneska se budeme zabývat dětmi, které mají odlišný mateřský jazyk, ostatně možná i prací s rodinami těchto dětí. A co je takovým hlavním posláním? Co byste chtěla zdůraznit hned v úvodu webináře? No, asi to, čemu se pak budu věnovat i v průběhu, ale opravdu to, co jste řekla, tak podpora rodiny jako takové má velikánský význam pro děti s odlišným mateřským jazykem, zejména potom pro děti cizince. Tam o tom budu taky mluvit, jaký je rozdíl mezi těmito dvěma kategoriemi dětí. A určitě vlastně ta pravidelná každodenní podpora češtiny v běžné mluvě, ale i cílená právě za těmito dětmi, má své místo a je velmi nutná. A jsme tu dnes od toho Národní pedagogický institut i projekt SIPO. Prosím o nasdílení prezentace a předávám slovo. Pěkný večer všem. Dobrý večer vám všem, milé kolegyně, milí kolegové. Velmi si cením toho, v jakém počtu jste se opět dnes přihlásili k dnešnímu webináři, což je pro mě potěšující, zavazující, a doufám, že očekávání, která ve mně kladete, nesklamu. Takže, jak řekla paní Třísková, dnes jsme se sešli nad tématem děti s odlišným mateřským jazykem v mateřské škole. A já tedy krátce představím to, čemu se dnes budeme věnovat, nebo čemu ten čas dnes zkrátka, čím ten čas naplníme. Nejprve bych ráda právě vymezila ty pojmy, které s tím souvisí, a připomněla povinnosti učitele, které souvisí nejenom s dětmi s odlišným mateřským jazykem, ale které si musíme připomínat vždycky všude a za všech příležitostí. Pak bych vás seznámila, nebo možná už jste se seznámili, ale připomněla vám, případně rozklíčovala poslední úpravy právních předpisů a rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. Potom řeknu několik možná tipů k tomu, co to znamená pro váš školní vzdělávací program. A ta druhá část webináře, když řeknu praktičtější, tak ta už jde opravdu za tím, kdo je to dítě s odlišným mateřským jazykem, jakou potřebuje rodina a dítě podporu, jak by měla probíhat adaptace a jaká jsou specifika práce s těmito dětmi. Takže začněme těmi povinnostmi. Kdo jste už byl na některém z mých webinářů nebo seminářů, tak už jste možná tento graf nebo tuto tabulku viděli, ale mně opravdu připadá velmi potřebné, abychom si ji neustále připomínali, abychom si toho byli vědomi. A aby také lidé, kteří si mohou potom následně ten webinář shlédnout, ať už to jsou rodiče, nebo třeba zástupci zřizovatelů, nebo kdokoliv z široké veřejnosti, tak aby začal vnímat, co všechno vlastně patří do povinností učitele. Že tedy v každém případě do toho patří naplňování potřeb dětí, že učitel dbá na bezpečnost a zdraví dětí a vzdělávací obsah a výsledky učení dětí, to samozřejmě je bez pochyby, ale k našim povinnostem patří také komunikace s rodiči a samotný průběh vzdělávání a jeho organizace. Takže těch povinností máme takových, které jsou vlastně vymezeny i v rámcovém vzdělávacím programu, které vyplývají ze zákona o pedagogických pracovnících. Takže toto všechno jsou naše povinnosti. Tudíž, když někdo řekne, že v mateřské škole se nevzdělává, ale pouze se tam hlídají děti, tak myslím si, že máme dostatečné argumenty pro to, abychom dokázali říct, že tak tomu není a že ty povinnosti jsou velmi profesionální a potřebujeme toho hodně vědět, hodně znát a sbírat zkušenosti. Takže to je tak všeobecně, protože se to samozřejmě týká velice úzce i dětí, o kterých dnes bude řeč.
Na začátku bych ráda vymezila ty pojmy, které se k této problematice vztahují. Možná vás zaráží fotografie, kterou jsem zvolila jako ilustrativní k tomuto textu, ale je to obrázek, který vlastně evokuje, mám takové příměry, kdybych tam dala fotografii jednoho dítěte nebo dvou, tří dětí, tak buď by to byly takové ty fádní sloučeniny toho, že tam dáte jedno dítě černé, jedno dítě bílé, jednu holčičku, jednoho chlapečka, a to zkrátka se používá často. Ale mě tak trošku tato fotografie ukazuje na několik věcí souvisejících s předškolním vzděláváním. Prvotní, proč jsem to fotila, je to foceno na zahradě jedné mateřské školy, tak bylo to, že jsem říkala, aha, i děti předškolního věku mohou pracovat na zahradě, učit se, že udržujeme své místo v pořádku, že si vzájemně pomáháme a můžou tak vlastně získávat ten kladný vztah k tomu, jak pečujeme o své okolí a o místo, které máme rádi. A zároveň to mě a i mojí kolegyni, se kterou pracuji, tak nám to evokuje i také tak trochu ty děti. Každé je jiné, každé roste tak trochu jiným směrem, každé vypadá trochu jinak, mají společné znaky, ale mají každý i své velice individuální znaky. A s tím vším musí umět učitel pracovat tak, aby všechny ty děti dostaly to, co od předškolního a nejen od předškolního vzdělávání potřebují. Takže to jenom na vysvětlenou k té fotografii. Ale co tedy znamená dítě, nebo jak se dostaneme k dítěti cizinci? Jestliže to vezmeme ze široka, tak takové dítě je určitě dítětem se speciálními vzdělávacími potřebami. Zároveň to může být dítě z odlišného kulturního prostředí, a určitě to je dítě s odlišným mateřským jazykem. Dítě cizinec je takové dítě, které je zároveň tedy dítětem s odlišným mateřským jazykem zpravidla, ale je to navíc dítě, které nemá české občanství, českou státní příslušnost. To znamená, že se nenarodilo v České republice. My totiž máme v mateřských školách mnoho dětí s odlišným mateřským jazykem, často i ve velkých komunitách, ať už vietnamských, postsovětských republik, nebo dětí z postsovětských republik, byla jsem svědkem i bulharské komunity, zkrátka různých národností, mnohdy i velkých komunit. Ale ovšem ty děti, přestože jejich rodným jazykem je jazyk mnohdy hodně odlišný od českého jazyka, tak to nejsou děti cizinci. Jsou to děti s odlišným mateřským jazykem, ale nikoli v cizinci. Takže dítě cizinec je opravdu z toho velkého koláče dětí se speciálními vzdělávacími potřebami. Jenom velice malá výseč, kdybychom se to dali do toho kulatého koláče, tak je to opravdu velice malý dílek dětí, které vzděláváme v mateřských školách. Jestliže mluvíme o společném vzdělávání, tak také víme, že to je vzdělávání všech dětí bez rozdílu a bez předsudku. Takže každé dítě, tedy každé to košťátko nebo hrabičky, nebo co tam na té předchozí stránce bylo, tak bychom měli opravdu přijímat takové, jaké je, s tím, co má, respektovat jeho individualitu, respektovat jeho potřeby a možnosti a vytvářet pro ně podmínky pro optimální rozvoj. K tomu musíme uplatňovat vysoce profesionální postoje, individualizovat a diferencovat vzdělávání a také nesmíme zapomínat na to, že má velký význam naše spolupráce, ať už s kolegy, od té nejbližší spolupráce s kolegyní ve třídě až po širší spolupráci v rámci celé mateřské školy a také s rodinou i případně dalšími odborníky. Dětmi cizinci se zabývají i právní předpisy. A mimo jiné je vlastně tato problematika označena i ve strategii 2030, kterou možná už jste se s ní seznámili, možná ještě ne, ale v této strategii je celá jedna implementační karta věnovaná podpoře předškolního vzdělávání. Za což já jsem velmi ráda, protože to dává vlastně
předškolnímu vzdělávání velikánský díl pozornosti a ukazuje na to, nebo potvrzuje to, že předškolní vzdělávání má opravdu velký význam v té nejenom vzdělávací, ale vůbec v životní dráze každého dítěte. A jako jedním z důvodů potřebnosti této implementační karty je také podpora vzdělávání rostoucího počtu dětí s odlišným mateřským jazykem v mateřských školách. A je tam uvedeno, že potřeba jazykové podpory se týká všech dětí cizinců v mateřských školách. K této potřebnosti nebo k tomuto bodu nejsou stažena přímo konkrétní opatření v implementační kartě, ale ono je to schováno vůbec za celkovou koncepcí té implementační karty a když bychom ji rozebírali, tak je to určitě v součástí inovací rámcových vzdělávacích programů, určitě se to dotkne metodické podpory, určitě dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Takže i v tomto dokumentu se tato problematika objevuje. Jak je to se školským zákonem? Školský zákon je vlastně obecný, je to ten nejvyšší právní předpis, kterým se škola řídí. A jsou tam tedy některé body, které jsou pro nás velmi důležité. Jednak je v paragrafu 34 odstavec 1 uvedeno, že předškolní vzdělávání se organizuje pro děti ve věku od 2 do zpravidla 6 let. A také je tam další věta, která je pro nás velmi důležitá, že dítě mladší 3 let nemá na přijetí do mateřské školy právní nárok. Toto připomínám z toho důvodu, že se opakují dotazy, jestli přijímat, nepřijímat. Prosím, děti mladší 3 let přijmejme pouze v případě, že k tomu máme odpovídající podmínky. Tam, kde mateřská škola má odpovídající podmínky, tak jí nic nebrání v tom, aby děti mladší 3 let přijímala. Jestliže podmínky nemám, tak tam má právě ředitel školy toto legální právo dítě do mateřské školy nepřijmout a jeho žádosti rodičů nebo zákonných zástupců nevyhovět. Prosím, podmínkou pro přijetí, jako tím kritériem pro přijetí rozhodně není volná kapacita, to, že mám volné místo. Protože volné místo je jenom jedním z ukazatelů nebo jedním z kritérií. Ale já musím vědět, že jestliže mám děti mladší 3 let, tak musím přizpůsobit podmínky, ať už to jsou ty věcné, ale zejména personální, organizační. A jestliže toto nejsem schopná naplnit, tak jako ředitelka školy takové dítě nebo děti nepřijmu. Na druhé straně v paragrafu 16 je specifikováno, kdo je dítětem, žákem nebo studentem se speciálními vzdělávacími potřebami a jakou podporu může takové dítě, žák nebo student získat. A samozřejmě právě dítětem se speciálními vzdělávacími potřebami je dítě, kterému se z nějakých důvodů nedostačuje rozvinutí českého jazyka. To znamená, že každé dítě s odlišným mateřským jazykem nebo i jiné dítě, které má ať už logopedické obtíže nebo vůbec vlastně problémy v komunikaci, v porozumění, ve výslovnosti, tak má právo v případě, že rodina navštíví poradenské zařízení, na vaše doporučení většinou, tak má právo na podporu ve formě podpůrných opatření. O podpůrných opatřeních se zmiňuje nebo vymezuje je vyhláška číslo 27 z roku 2016 o vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami a žáků nadaných. Zase občas ještě stále odpovídám na otázku, jestli se tato vyhláška týká i dětí v mateřských školách, protože pravda, v názvu vyhlášky jsou jenom žáci, ale vězte, že hned v prvním paragrafu této vyhlášky je napsáno, že pokud není napsáno jinak, týká se dětí, žáků a studentů a vlastně ten pojem žáci je tam uváděn pro zjednodušení. Takže ano, týká se nás a týká se nás právě i v oblasti jazykové podpory, která dětem, které to potřebují, přísluší.
právním předpisem, který nás velmi zajímá a který je vlastně patří k těm základním, kterým se řídí mateřské školy, tak je vyhláška číslo 14 z roku 2005 sbírky o předškolním vzdělávání. A tato vyhláška byla letos v létě novelizována právě z důvodu podpory dětí cizinců. Netýká se to všech dětí cizinců, ale týká se to dětí, o kterých tak, jak o nich budeme za chvíli mluvit. Za prvé je ve vyhlášce v paragrafu 1d odstavec 11 je vlastně uvedeno, že se na skupinu, která vznikne pro jazykovou podporu, za každou takovou skupinu zvyšuje pH max o 1 hodinu týdně. To znamená, že 1 hodina týdně je věnována práci se skupinou pro jazykovou přípravu, která vznikne za určitých podmínek. A to už máme v tom paragrafu 1e, kde tedy máme vytyčeno, v jakém případě a pro jaké děti takovou skupinu zakládáme. Ta skupina se zakládá pro děti, kterých máme 4 až 8 v jednom místě poskytování vzdělávání. Co to znamená? Jestliže máme do 3 takových dětí, tak to bohužel stále ještě zůstává vlastně na té naší běžné práci v mateřské škole. Je tam ještě nějaký předpoklad toho, že toto dokážeme v rámci běžné činnosti mateřské školy. Ale pokud už máme v takové škole 4 a více dětí, tak tedy vzniká skupina pro jazykovou přípravu. Ta se naplňuje do 8 dětí a je určena přednostně dětem cizincům plnící povinné předškolní vzdělávání. To znamená, když se vrátím k tomu, co jsem říkala předtím, kdo je dítě cizinec, takže jsou to děti, které se nenarodily v České republice, nemají naše občanství, a zároveň jsou starší 5 let, protože plní povinné předškolní vzdělávání. Takových dětí musíme mít minimálně, nebo takové děti musíme mít minimálně 4, k tomu, abychom zřídili skupinu pro jazykovou přípravu. Jestliže takových dětí máme více než 8, otevíráme pak další skupinu a je na řediteli školy, jak rozvrství ty skupiny, jestli udělá 2 vyrovnané, které budou mít třeba po 6 dětech nebo po 5 podle toho počtu, nebo jestli jedna bude větší a druhá menší. A už se vlastně u té další skupiny nevyžaduje, že tam musí být nejméně 4 děti. Takže jestliže budeme mít v mateřské škole 9 dětí cizinců v povinném předškolním vzdělávání, otevíráme 2 skupiny pro jazykovou přípravu. Jestliže máme těch dětí něco mezi těmi 4 a 8, má ředitel možnost doplnit tuto skupinu dalšími dětmi s obdobnou potřebou. A teď jsem si všimla, že tam mám překlep. Promiňte, chybí mi tam písmenko, to se občas stane. Zase k tomuto moje doporučení. Jednak vyhláška nám umožňuje, že můžete v případě, že doplňujete tu jazykovou skupinu o ty další děti, takže můžete i překročit ten počet 8 dětí. Ale já vám vřele doporučuji, abyste ho nepřekračovali nebo alespoň příliš nenavyšovali. Řekla bych, že 10 dětí je strop. Proč? Protože kdybychom tu skupinu navýšili výrazně, tak tam vlastně o to snižujeme zase ten význam toho, že ty děti máme v tu jednu chvíli na jednom konkrétním místě za určitým cílem. Těmi dětmi s obdobnou potřebou mohou být cizinci, kteří jsou mladší než 5 leté, mohou to být právě děti s odlišným mateřským jazykem, anebo to mohou být třeba děti běžné z české rodiny, které mají logopedické obtíže či jiné problémy v komunikaci.
Jinak ještě jsem chtěla tady k tomu, jedním místem poskytování vzdělávání se myslí jedna budova, abyste zase věděli, co to konkrétně znamená. Protože můžeme mít mateřskou školu, a jsou takové mateřské školy, které jsou vlastně v jednom právním subjektu, je to jedna mateřská škola, ale je třeba ve třech budovách, buď v jednom městě, nebo dokonce i v různých obcích, a tak se to vždycky stahuje k té jedné budově, k tomu jednomu místu. Takže tam můžou to být děti z několika tříd, nemusí ty děti být spolu ve třídě, ale musí být spolu v jedné škole. K tomu, jestli jsou nebo nejsou ty děti v jedné třídě, tak k tomu bych hned ještě řekla, tak je zase takové doporučení do praxe. Jestliže jste více třídní mateřská škola, tak určitě doporučuji ty děti rozdělit, nějak rozvrstvit rovnoměrně do různých tříd. Protože jestliže děti cizince necháme v jedné třídě, v jedné skupině, tak to bude mít takový efekt, že oni vlastně utvoří si svoji skupinu a nebudou mít potřebu se domluvit česky a zlepšovat se v jazykové komunikaci v češtině. Protože si zkrátka vystačí mezi sebou, budou si vzájemně dávat oporu a jejich rozvoj jazykový v českém jazyce bude výrazně složitější, než když vlastně je tam těch dětí ve třídě méně a musí se vlastně zapojit do komunikace s českými dětmi a hovořit a porozumět češtině daleko více. Takže to je takové moje doporučení ještě pro vícetřídní mateřské školy. V rámci těchto úprav, protože jestliže jsou vynakládány prostředky ze státního rozpočtu, tak se to musí dle školského zákona objevit v rámcovém vzdělávacím programu. A v tuto chvíli byla ministerstvem zvolena varianta zařazení kapitoly pro jazykovou přípravu dětí s nedostatečnou znalostí českého jazyka. Tuto kapitolu můžeme brát jako přechodnou kapitolu vlastně teď v tuto chvíli, když se do mateřských škol dostává tato nová problematika. Nemyslím tím děti cizinci, protože ty už tam samozřejmě máme delší dobu, ale myslím tím tu podporu, kterou jim můžeme poskytnout, zejména v té skupině pro jazykovou přípravu. A takže zkrátka proto tato kapitola vznikla. V rámci potom úprav rámcových vzdělávacích programů se předpokládá, že se to vyřeší jinou formou, protože žádná z jiných speciálních vzdělávacích potřeb svou kapitolu nemá. Takže aby vás to nezaskočilo, určitě to tam je právě teď pro podporu toho, že je to něco, co přináší do mateřských škol něco nového. V této kapitole najdete stručné informace o tom, že je nutné poskytovat podporu dětem už od nástupu do mateřské školy, takže rozhodně nečekáme, až dítě dovrší 5 let a pak se mu tady budeme věnovat cíleně. A potom je tam, protože ve vyhlášce, jak jsem říkala, tak je navýšení PH Maxu o 1 hodinu týdně, takže ta jazyková podpora, ta skupina pro jazykovou podporu je 1 hodinu, což je v našem případě 60 minut čistého času. Ale protože víme, že není vhodné předškolním vzdělávání a vlastně ono pro jazykovou podporu ani u starších dětí nebo zkušenějších dětí a ani vlastně u dospělých, tak se nedoporučuje mít třeba lekci ani cizího jazyka 1 týdně, ale spíš se doporučuje mít 2x nebo 3x kratší lekci než 1 týdně nějaké velké sezení. Takže vzhledem k potřebám a možnostem dětí předškolního věku samozřejmě není vhodné a reálné tu hodinu mít v kuse. To znamená, že rámcový vzdělávací program nám ukládá, abychom tuto hodinu rozložili v mateřské škole podle místních podmínek do 2 nebo více částí rozložených do celého týdne. Záleží na tom, jaké děti v té skupině máme, protože tím, že je opravdu určená přednostně dětem v povinném předškolním vzdělávání a my víme, že povinné předškolní vzdělávání se odehrává v dopoledních hodinách od 8 nebo 9 hodin dopoledne, tak
jestliže víme, že tyto děti by nám chodily domů po obědě, tak by skupina pro jazykovou podporu v odpoledních hodinách nebo v době po odpočinku se jaksi minula účinkem. Ale jestliže víme, že tam ty děti jsou zpravidla do odpoledne, tak klidně můžeme věnovat čas této jazykové podpory právě té době, kdy mladší děti ještě odpočívají a předškoláci už přeci jenom tolik odpočinku nepotřebují, tak můžeme tento čas využít. Nemáme to zakázáno, je pouze doporučeno, aby to bylo v době, kdy probíhá povinné předškolní vzdělávání. Z toho důvodu, aby nám vlastně, protože ty děti mohou pak teoreticky v poledne odejít domů a už tam pak odpoledne nemusí být, a to by samozřejmě nebylo správné a to by nebylo dobré. Ale jestliže víme, že v naší mateřské škole děti obvykle chodí domů až odpoledne, ve 3, ve 4, tak klidně můžeme tu jazykovou podporu mít v těchto hodinách. Je tam v rámcovém vzdělávacím programu je i odkaz na jeden z podpůrných materiálů, který vznikl v Národním pedagogickém institutu. Je to materiál, který se jmenuje Kurikulum pro češtinu jako druhý jazyk v povinném předškolním vzdělávání. Já bych k tomuto materiálu řekla jenom pár slov. Rozhodně to není povinný materiál, je to podpůrný materiál. To znamená, nemáte povinnost toho používat. Ale v případě, že ho použijete, nebo že se do něj podíváte, tak vám to může dát nějaký úvodní vhled do toho, co ty děti asi tak potřebují. Je tam totiž připraveno 10 témat, která jsou blízká dětem předškolního věku a která tedy je vhodné dětem v průběhu roku nabídnout. Ale nemůžeme s tím kurikulem pracovat tak, že půjdeme stránku po stránce, oblast po oblasti a budeme se odškrtávat, tak tohle už jsme měli. Ale vždycky ta jazyková podpora musí vycházet z toho, co se děje ve třídě, jaké téma ve třídě zrovna máme, čím žijeme, a hodně pak doplnit právě třeba slovní zásobu, která je uvedená v tomto kurikulu. Ale berte to tak, že je to opravdu podpůrný, nikoli závazný materiál. No a pak samozřejmě vznikla a bude vznikat další metodická podpora. Já musím říct, že mě se velmi líbí a moc ráda ji používám a je výborně zpracovaná metodika, kterou připravila META. To je organizace, která se dlouhodobě zabývá dětmi s odlišným mateřským jazykem. Máte na ní odkaz i v materiálu, který dostanete a je i na konci mé prezentace odkaz na tuto metodiku. A ta metodika je zpracována velice důkladně. Jsou tam nejenom konkrétní nabídka nějakých činností pro práci s dětmi, ale je tam vlastně i právě přesně to vymezení toho, co to znamená dítě cizinec, co potřebuje jeho rodina, na co si dát pozor. Takže opravdu i takové věci související s předškolním vzděláváním tam jsou pojmenovány, a to velice dobře. Takže určitě doporučuji tuto metodiku pro studování, pokud máte takové děti ve svých mateřských školách. Úprava rámcového vzdělávacího programu, tak jak ji vydal pan ministr na konci prázdnin letošního roku, tak vyžaduje nebo uplatňuje povinnost úpravy školního vzdělávacího programu tak, aby byl ten školní vzdělávací program v souladu s novými právními předpisy, a tedy aby tam byla zohledněna ta nově vzniklá kapitola, o které jsem před chvílí mluvila. Pro tento příklad vám vřele doporučuji využít možnosti dodatku ke stávajícímu školnímu vzdělávacímu programu. Není nutné kvůli tomu vydávat školní vzdělávací program nový, ale využít formu krátkého dodatku. Na dalším slajdu vám ukážu pár bodů, které je dobré právě ve školním vzdělávacím programu uvést, tak, abyste tu povinnost splnili.
Spolupracovala jsem i s kolegou z České školní inspekce, který tuto problematiku obhospodařoval nebo obhospodařuje celou dobu INSPIS ŠVP, tedy vlastně program, ve kterém můžete mít svůj školní vzdělávací program. A když právě vyšel tento nový právní předpis a nový rámcový vzdělávací program, tak jsme spolu ladili, co tedy do toho školního vzdělávacího programu určitě patří a co by tam mělo být zmíněno s ohledem na tyto změny. A shodli jsme se na několika bodech, já jsem je přepsala trošku jinak nebo v jiné dikci, ale vlastně v INSPISu je přímo text, který můžete použít, skopírovat a použít do svého školního vzdělávacího programu. Já jsem tady zvolila spíš body, vlastně na co myslet a co do toho školního programu uvést. Takže jednak by tam měla být zmínka o tom, že poskytujete jazykovou podporu dětem od počátku docházky do mateřské školy. To znamená, že opravdu není na co čekat a co odkládat. Potom, že cílenou podporu rozvoje českého jazyka uplatňujete u všech dětí v případě potřeby, že zřizujete skupinu pro jazykovou přípravu v souladu s právními předpisy, jestliže máte ty děti cizince v odpovídajícím počtu. Určit případně to časové vymezení a rozvržení práce se skupinou pro jazykovou přípravu. Toto můžete mít uvedeno i ve školním řádu, že už tam můžete mít napsáno vlastně, že ta skupina pracuje tehdy a tehdy v tu hodinu. Můžete, nemusíte, prosím, není to závazné. Ale v tom školním vzdělávacím programu si myslím, že to je dobré, jestliže tam budete mít, že máte 3x20 minut, nebo 2x30, nebo 4x15. To záleží opravdu na podmínkách vaší konkrétní školy, na to, jak tam máte organizačně, jak náročné pro vás je ty děti se skupit. Protože do toho času, do té hodiny, se nepočítá ten čas, než ty děti do té skupiny přivedete a zase než si je potom logisticky rozdělíte zpátky do těch jejich kmenových tříd. Takže tento čas se nepočítá do toho, protože to by v mnohých případech bylo vlastně, že tak jsme se sešli a zase se můžeme rozejít. Takže tak ne. Děti spojíte do té skupiny a pak teprve začíná ten vymezený čas. No a pak tam tedy je dobré zmínit tu možnost doplnění dalšími dětmi s obdobnou potřebou na základě rozhodnutí ředitele školy. Takže těmito pěti body, které můžete napsat takto v bodech, dát do vět, do odrážek, podle toho, jak vlastně tak, aby to ladilo s tím, jak máte koncipován váš školní vzdělávací program. Tady na tom slajdu jsem se snažila vystihnout to, jaká jsou specifika toho dítěte s odlišným mateřským jazykem nebo cizince oproti běžným českým dětem, v našem případě běžným českým dětem. Protože jsou tam velice zásadní rozdíly v tom, proč je pro ně cizí jazyk důležitý. Protože proč my se učíme cizí jazyk nebo jazyky? Učíme se to proto, že nám to jaksi, že to patří třeba dneska už ke standardu nějakého vzdělávání. Učíme se tak pro zábavu a potěšení z nové dovednosti. Učíme se proto, abychom se domluvili na dovolené, nebo si mohli přečíst cizojazyčnou knihu, nebo sledovat film v původním znění. Zkrátka, je to pro nás něco, co je navíc, něco, čeho si v podstatě i ceníme, když to někdo umí, nebo když to umíme. Ale není to pro nás nezbytností. A to je právě pro ty děti cizince. Protože pro ně je čeština vlastně cizím jazykem, je to jiný jazyk než ten jejich mateřský. Ale na rozdíl od nás, když žijeme všichni v tom, mluvím o tom, když žijeme my Češi v českém prostředí, protože jestliže se my Češi odstěhujeme do jiné země, tak se tam v tu chvíli stáváme tím cizincem a je pro nás ten jazyk, vlastně má pro nás ten jazyk stejný význam, jako má v Čechách nebo v České republice právě pro cizince. Protože pokud je dítě nebo jedinec, nejenom dítě, cizincem nebo má odlišný mateřský jazyk, tak je to pro něj životní nutnost.
protože on, aby mohl žít v naší společnosti, aby mohl jít nakoupit, aby mohl bez problémů cestovat po městě nebo po republice, aby mohl jít za zábavou, za prací, aby se mohl stýkat s jinými lidmi, nejenom ze své komunity, ale právě i s lidmi hovořícími česky, aby se uplatnil v životě, měl možnost řádného a kvalitního vzdělávání, aby mohl posléze dostat nějakého uplatnění na trhu práce a také v životě, tak prostě pro dítě cizince je to nezbytnost, nutnost. Tak to abychom věděli, proč je to jiné u těch dětí cizinců, než u dětí našich českých. Jestliže se české dítě nenaučí dobře anglicky a nebude pracovat v pozici, kde by angličtinu potřeboval, tak s tím docela dobře přežije. Ale jestliže cizinec nebude umět dobře česky, tak bude mít velmi omezené možnosti, jak se uplatnit. Mezi další specifika patří to, co vlastně v mateřské škole zjistíme. Zpravidla to zjišťujeme hned na začátku docházky každého dítěte. Protože určitě má velký význam to, co jsem tady vypsala. A má to velký význam pro to, jak obtížné nebo jednoduché pro něj bude češtinu se učit a jaký to pro něj bude právě mít význam. Tím prvním je doba nebo stálost pobytu. Protože takové dítě může žít v České republice v podstatě téměř od narození. Nemohlo se v České republice narodit, to dítě cizinec. Dítě s odlišným mateřským jazykem se narodilo v České republice, takže může v podstatě většinu svého života prožít v České republice. Ale také mohlo se přistěhovat teď o prázdninách. Takže v tom je velikánský rozdíl, jestli vyrůstal v českém prostředí, anebo jestli do určité doby vyrůstal v prostředí naprosto jiném. Také jestli opravdu je to rodina, která tady zakotvila a má tady to dítě zůstat, takže se na něj vztahuje to, co jsem říkala před chvílí, anebo jestli je Česká republika třeba jenom tou přechodnou stanicí na cestě někam dál. V tom případě už asi ta motivace k tomu, té rodiny k tomu, aby se dítě učilo česky, nebude tak vysoká. Potom samozřejmě záleží na tom, jaký je rodný jazyk toho dítěte. Jestliže to dítě pochází z prostředí, kde je jeho rodným jazykem spřízněný jazyk, může to být slovenština, může to být ruština, polština, tak takové dítě bude zpravidla mít tu cestu za poznáním té češtiny jednodušší, protože vychází ze stejného základu, máme podobnou stavbu slov a vět, konec konců i mnoho slov je obdobně vyslovovaných v těchto jazycích. Složitější samozřejmě to budou mít děti, které pochází z jazykového prostředí výrazně odlišného od češtiny. Možnosti dítěte výrazně ovlivňují také schopnosti jiných členů rodiny. To znamená, jestliže takové dítě má doma buď třeba jednoho z rodičů, který je Čechem nebo už dobře ovládá češtinu, nebo už dost často vlastně od kolegyň z mateřských škol slyším, jak významnou roli sehrává starší sourozenec, který už se s češtinou seznámil a vlastně bývají tyto starší sourozenci dost často bráni do mateřské školy rodiči jako pomocníci, jako překladatelé. Takže tam určitě má to dítě zase to zázemí pro rozvoj češtiny příjemnější. No a pak v tom hraje velkou roli pravidelnost docházky dítěte do mateřské školy, kdy zase ze zkušenosti z praxe i mé a i kolegů, se kterými o tom na toto téma hovořím, tak je taková, že zpravidla ti rodiče opravdu velmi stojí o to, aby se děti dobře zapojily do českého prostředí a ten význam docházky dítěte velmi chápou a mateřskou školu ty děti navštěvují poctivě. No a samozřejmě, a to jsem dala tedy trošku s odstupem, protože to je něco, co rodina
nebo ani my neovlivníme. Prostě je to to, co je nám dáno. Některému dítěti zkrátka půjdou jazyky lépe, některému hůře a osobní předpoklady zkrátka nelze obejít. Jestliže se bavíme o dětech cizincích a o jejich rodinách, tak určitě nesmíme opomenout psychosociální podmínky. Tady v podstatě vycházím z rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání a k tomu, aby jak rodina, tak dítě se cítili dobře a aby adaptace dítěte a vůbec jeho pobyt v mateřské škole probíhal hladce, dobře a byl pro dítě přínosný, tak je velice nutné, abychom i rodinu brali do toho života mateřské školy a aby i té rodině jsme dokázali tyto psychosociální podmínky zajistit. Protože musí se určitě jak rodina, tak dítě cítit bezpečně. Musí vědět, že jsou přijímáni, vnímáni kladně, že respektujeme jejich potřeby, že mají rovnocenné postavení. Zároveň musí vědět, že máme nějaká pravidla, která se dodržují, ta pravidla jim dobře ozřejmit, vysvětlit, být pro ně srozumitelní, aby pochopili význam pravidel, která jim předkládáme. Samozřejmě odpovídající vzdělávací nabídka a v neposlední řadě důvěra, tolerance, ohleduplnost a respekt. To samozřejmě patří psychosociálním podmínkám. Jestliže máme děti s odlišným mateřským jazykem v mateřské škole, tak určitě musíme dbát na komunikaci s rodinou. Já považuji komunikaci a nejenom komunikaci, ale i spolupráci, aktivní spolupráci s rodinou za velmi důležitou v průběhu předškolního vzdělávání obecně. Od dětí raného věku po děti s odkladem školní docházky. Zkrátka, já v komunikaci a spolupráci s rodinou vidím základ pro vlastně nastavení toho vzdělávacího procesu, protože jestliže bude ta spolupráce nastavena dobře, tak dítě mnohem snáze, lépe a rychleji pochopí význam celoživotního učení, bude prostě naladěno na tu vzdělávací dráhu a jeho rodina potom bude lépe spolupracovat i se základní školou a možná i vlastně trošku posune tu základní školu k tomu, aby více spolupracovala s rodinou. Máme v tom jako mateřské školy velikánský potenciál, který mnohdy je dosyta naplněn, jsou takové mateřské školy a někde prostě pořád ještě tam něco schází a někde ty rezervy určitě najdeme. A já bych byla ráda, aby těch rezerv bylo co nejméně. No a jestliže máme rodiče, kteří neumí česky, to znamená, to jsou zejména opravdu ti rodiče cizinci, tak je ta komunikace s nimi určitě pro učitele složitější, ale je o to důležitější. Vypíchla jsem tady několik bodů, které nám v tom mohou pomoci. Za prvé, ústní komunikace bez předsudků. Já jsem se sama ve své praxi setkala vlastně dostala do situace, kdy jeden z mých zaměstnanců nejednal úplně korektně s maminkou, která neuměla česky. A v podstatě jí dávala najevo, jako, že je nedostačující, že v něčem, že selhává. A přitom ta maminka byla vysoce vzdělaná. Byla to paní, která působila na vysoké škole v Anglii, ale prostě přišla do českého prostředí s dítětem. A na základě prostě nějaké rodinné situace, životní situace, se ocitli v České republice úplně sami a bez pomoci. Takže měli tu situaci velice složitou. A musím říct, že tato kolegyně vlastně tomu moc nepomohla, ale naštěstí tam byly i jiné kolegyně a byla jsem tam i já, tak jsme to tak uhladili a rodině,
ano, rodině, ale byla to tedy opravdu v podstatě matka a dítě, tak jsme jim nakonec tu pomocnou ruku podali a jak holčička, tak maminka se zžili s mateřskou školou velmi dobře a ten pobyt u nás dítěti velmi prospěl. Takže opravdu vyvarujme se jakýchkoliv předsudků, protože to, že někdo neumí jazyk, ještě neznamená, že je hloupý, že je nedostačující. My, kdybychom byli vytrženi ze svého prostředí do cizojazyčného prostředí, které neznáme, tak bychom vlastně byli v obdobné situaci. A to určitě, když se do toho žijeme, tak to bychom zažívat a prožívat nechtěli. Proto je mnohdy velmi dobré, alespoň v počátku, upřednostňovat komunikaci písemnou. Ne zcela, ne vždy, ale některé věci, které si můžeme připravit, tak buď můžeme rodiči dát napsané, nebo můžeme rodiči poslat SMSku nebo mail, protože dnes vlastně s technologiím, a to už je ten další vlastně bod, s využitím těch technologií vlastně ten rodič se to přeloží do toho svého jazyka, to znamená, že lépe porozumí tomu sdělení a může pak zase adekvátně reagovat na to a dát nám třeba relevantnější odpověď. Samozřejmě, že budeme trpěliví a budeme i s rodiči komunikovat v češtině třeba, jestliže nejsme schopni komunikovat v jeho jazyce, nebo jestli nenajdeme, že někdy se nám to podaří, protože dnes vlastně mnoho učitelek v mateřských školách třeba anglicky se domluví, ale nikde není psáno, že se ten rodič také domluví zrovna anglicky, může umět jiné jazyky a zrovna se neschodnou na tom jednom společném. Takže ať už to zkoušíme přes nějaký jiný jazyk anebo češtinou, tak určitě nám moderní technologie mohou výrazně pomoci. No a co nám dále pomáhá, a to pak budu mít dále i s ohledem na děti, tak je vizualizace. Vlastně i rodičům vizualizovat, co nejvíce můžeme, ukazovat prostředí, seznamovat je s věcmi tak, aby si se na ně mohli podívat, aby si je mohli osahat. Tady jsem zase zvolila ty fotografie už takové, aby byly trošku, řekněme, inspirativní. Tady vidíte zpracování třídění odpadu, které si vlastně prožili děti sami ve třídě. To znamená, že tam mají ve třídě vizualizaci, na které se sami podíleli, takže sami vědí, co do kterého toho košíku patří. A ještě to mají vlastně denně a stále na očích. Takže k třídění odpadu vlastně mají velmi dobrého pomocníka s vizuální podporou. Podporu rodině, zejména v adaptaci, poskytuje přímo i právě Národní pedagogický institut České republiky. A nevím, jestli o této možnosti víte, ale byla bych ráda, kdybyste věděli, nebo alespoň se dnes dozvěděli, že tedy máte možnost obrátit se na kterékoliv krajské pracoviště Národního pedagogického institutu a tam vám jsme schopni zprostředkovat tlumočníka do mnoha jazyků. Máme na webových stránkách už hotové, přeložené některé materiály, takové základní, jako třeba nějaký dotazník, který můžete sbírat na začátku školního roku, nebo školní řád a takovéhle materiály organizačního charakteru, tak už tam jsou přeloženy do několika jazyků. A to nejenom do těch, jako angličtina, francouzština, němčina, ale právě i do těch pro nás třeba exotičtějších jazyků. Případně můžete právě o ten překlad nějakých materiálů požádat. No a pak samozřejmě poskytujeme metodickou podporu ve formě dalšího vzdělávání a i podpůrných materiálů. Odkaz na to máte nebo najdete na konci prezentace na sdílenou. Tady máte další ukázku na fotografii, další ukázka sdílení vizualizace. Je to vlastně uspořádání hraček v poličce, ve skřínce ve třídě a vidíte, že tam děti mají vlastně vyfoceny ty hračky, které do toho konkrétního košíku patří.
To znamená, zase mají vizualizováno, co kam patří. Pomáhá to jak dětem cizincům, tak třeba dětem raného věku v tom, aby se lépe a rychleji orientovali v tom prostoru a dokázali najít, co potřebují, případně uklidit, co potřebují. Tady vidíte další možnost vizualizace určitých zase prvků z denního režimu. To, když budete mít někde vystavené, tak jednak můžete na ten obrázek ukázat, nebo vidíte, že tam je ta toaleta, může naopak zase dítě ukázat a dát najevo, že potřebuje na záchod, takže buď vlastně vám to oznámit, nebo se zeptat, jestli může jít, tak to určitě zase je něco, co hodně pomáhá vám i dětem v tom běžném životě v mateřské škole. No, jestliže mám dítě cizince nebo dítě s odlišným mateřským jazykem, tak samozřejmě potřebuje i, abych k němu přistupovala podle toho. Protože já nemůžu tušit, do jaké míry mi dítě rozumí, do jaké míry dítě dokáže zvládnout naše pokyny. To znamená, že bychom měli používat ustálená slovní spojení, to znamená používat stále stejné výrazy pro konkrétní věci. Krátká výstižná sdělení, to znamená, my někdy v mateřských školách máme takovou tu přehnanou potřebu mluvit a mluvit a mluvit a mluvit v širokých souvětích a tak, ale v tom se tomu dítěti s cizinci velice těžce hledá ta důležitá informace, ta podstatná informace. Já jsem se naučila teď jednu složitou větu, kterou opakuji teda, takže možná jste už ji někdo slyšel, ale já můžu dětem říct, posaď se tady na tu červenou židli k tomu zelenému stolku. A jak to dítě cizinec má v této větě rozeznat? Dvě slova, která potřebuje. Sedni si tady, nebo sem si sedni. No. Prostě ta věta je zbytečně dlouhá, košatá, je tam mnoho slov a tomu dítěti se bude velice těžce identifikovat, které z těch slov je vlastně to důležité, to podstatné. A pro mě je podstatné to, aby si sedlo. A to, že to má být na tuto židli a k tomuto stolu, tak to už můžu ukázat tím, že se k tomu stolu a k té židli postavím a tomu dítěti ukážu sedni a řeknu jenom sedni si, nebo tady si sedni. No. Takže to je takové, abychom si tohoto byli vědomi. No samozřejmě, že nepoužíváme zdrobněliny, archaizmy. Archaizmy jsou vůbec obecně v mateřské škole vlastně předmětem hovorů. Víte, že se vám, ale české dítě se vás, třeba to pětileté, se vás zeptá, jestliže použijete, nebo v pohádce najdete slovo, které je archaizmem, tak se vás na něj dítě doptá. Ale cizinec se na něj prostě nedoptá, nebo nedokáže to, nebo už by se muselo doptávat moc. Takže tam se těm archaizmům vyhneme a zejména se vyhýbáme zdrobnělinám, protože ve zdrobnělinách zase vlastně používáme ten kořen toho slova, který obalíme nepotřebnými částmi. Správný mluvní vzor a artikulace, to samozřejmě patří obecně, nebo mělo by patřit obecně k vybavenosti učitele mateřské školy. U dětí z odlišného jazykového prostředí si na to dáváme obzvláště záležet a obzvláště záležet bychom si měli dát na to, abychom věděli, abychom měli s dítětem často oční kontakt, abychom viděli, že to dítě nás vidí, vnímá, že opravdu poslouchá, co mu říkáme. Zase vidíte, že tady mám tu podporu vizualizací, takže vizualizovat, co nejvíc to jde, tak dětem opravdu, ať už obrázky, ilustracemi, piktogramy, nebo právě tou mimoslovní komunikací, gesty, mimikou, tak dávat dítětem hodně a hodně najevo to, co potřebujeme. No a pak, pokud to je jenom trošku možné, tak ve velké míře ověřovat porozumění. Jestliže se budeme bavit o vzdělávacích cílech, tak vzdělávací cíle by právě měly směřovat k tomu nejbližšímu, co dítě v předškolním vzdělávání potřebuje. Proto, aby to dítě mohlo plnohodnotně nastoupit potom posléze do základní školy, tak se potřebuje orientovat ve svém okolí.
potřebuje dokázat pojmenovat své potřeby. To znamená, aby dokázalo říct, že má hlad, že potřebuje na záchod, že potřebuje pomoc zapnout zip. Zkrátka v takovýchto vlastně pro nás jednoduchých věcech, které obvykle si dáváme mezi cíle třeba u dětí raného věku, tak jestliže nám přijde dítě cizinec a přijde třeba právě v těch 5 letech, tak tímto směrem obrátíme svou pozornost i u takového dítěte. Takže opravdu nastavování cílu musí vycházet z toho jeho nejbližšího prostředí, z nejbližšího okolí, aby dokázalo pojmenovávat věci, lidi kolem sebe. Zase tady taková vlastně souslednost nebo shoda se vzděláváním dětí raného věku. Také v tom výběru činností postupujeme od jednoduchého ke složitějšímu. Vyhledáváme činnosti časově nenáročné, ze známého prostředí a dítě by mělo, i takové dítě by mělo mít dostatek času na volný pohyb a hru. Ve 3 bodech bych tady ráda připomněla, co konkrétně by mohla nebo měla obsahovat ta práce se skupinou pro jazykovou podporu. Jestliže se mi vlastně sejdou v té skupině 4, 6, 8 dětí, tak je to pro mě velká výhoda v tom, že ta skupina je výrazně menší než celá třída mateřské školy a já můžu tu svou pozornost zaměřit 3 způsoby, které tady teď v krátkosti popíšu. Jednak můžu ten čas vymezený pro tu jazykovou podporu využít k tomu, abych děti připravila na určité téma. To znamená, že já vím, jaké téma budu chtít dětem představovat v nejbližším období, nebo se na to zeptám kolegyně z jiné třídy, jestliže tam mám děti z jiné třídy. A pomocí různorodých činností, se kterými vlastně to dítě už na to téma navedu, a pomocí seznamování s odpovídající slovní zásobou, už to dítě nebo ty děti předpřipravím na to konkrétní téma. To znamená, že až se o tom začnu příští týden bavit ve třídě, tak už to pro děti nebude úplně nové, už budou pochytávat alespoň základy, protože už právě měli nějakou možnost si to téma osahat, předem se na něj připravit. Můžu dokonce i v tomto případě využít i nějakých drobných domácích úkolů, které tomu dítěti zprostředkuji přes jeho rodinu. Ale prosím, tím domácím úkolem nemyslím vypracovat pracovní list a dokonce tím ani nemyslím to, aby rodič, který sám neumí česky, tak aby vlastně lámanou češtinou na to dítě česky mluvil. Ale může to být právě to, že to dítě si třeba bude prohlížet nějakou knížku, že mu půjčím knížku domů a on si bude prohlížet. A rodič s ním může mluvit vlastně na to téma i v jeho rodném jazyce. Protože to je taky takový jeden miskoncept, že máme pocit, že jestliže to dítě přijde do českého prostředí, tak že by mělo vlastně ten rodný jazyk opustit. Ale to není pravda. Protože jestliže dítě je zvyklé od narození, je jeho rodným jazykem určitý jazyk, tak se v tom jazyce učí i myslet. A bude chvíli trvat, než se naučí myslet v češtině. Takže pro tohleto přechodné období je pro to dítě významné, aby si zachovávalo i ten rozvoj i v tom svém mateřském jazyku. No, ale takže určitě nebudeme chtít, aby rodiče komolili češtinu a učili dítě špatně česky, ale můžou to s tím tématem seznámit to dítě ve svém rodném jazyce a dítě pak se postupně bude učit v češtině odpovídající slovní zásobu. Potom samozřejmě ta skupina určitě může velmi dobře sloužit k opakování. A to právě k upevňování už získané slovní zásoby. A tím, že opakujeme cokoliv, co zrovna je příhodné, tak vlastně tím výrazně podporujeme sebevědomí toho dítěte. Protože ono tím, že je tady se ocitá v té skupině, kde jsou ty děti vlastně na podobném
na podobné úrovni, mají obdobné potíže, takže vidí, že v tom není samo, že i jiné dítě vlastně se pere třeba s výslovností nějakého slova a tomu může hodně pomoct, hodně ho posílit v tom, že si nebude připadat marné, na rozdíl od toho, od té běžné nebo té celé třídy, kde vlastně se mnohdy ani nedostane ke slovu, i kdyby chtělo, protože než to dítě to v té češtině vymyslí, protože samozřejmě opravdu dříve přemýšlí v tom mateřském jazyce, tak než se k tomu dostane v té češtině, no tak už to dávno nějaké české dítě řekne, udělá, vytvoří, takže tady vlastně on posílí výrazně svoje sebevědomí, no a také to podporuje spolupráci mezi těmi dětmi ve skupině. No a poslední, a za mě tedy výrazná podpora právě práce v této skupině je ověřování pochopení. Protože v běžném režimu mateřské školy vlastně nemá učitel takový prostor pro to, aby vždycky si ověřil, že zrovna to konkrétní dítě rozumělo, pochopilo zadání, nějaký pokyn. Protože těch dětí tam je v té skupině více, nemusím vám to asi popisovat. A vlastně my si nemůžeme být jistí, jestli to dítě třeba i vykoná správně tu činnost, ale my si nemůžeme být vždycky docela jistí, jestli to dítě to vykonalo proto, že nám rozumělo, anebo proto, že přijímá vzor dětí, které to zvládly taky. To znamená, že vlastně vidí, co začne dělat ostatní děti, tak to dělá taky. Což samozřejmě není špatně, že napodobuje ten vzor těch ostatních dětí, ale my jako učitelé bychom měli velmi stát o to, abychom si ověřili to pochopení a proto máme vlastně výrazný prostředek právě tu skupinu pro jazykovou podporu, kde těch dětí je míň a máme tam právě ten prostor pro tu individualizaci a proto, abychom to mohli ověřit a také, aby každé dítě dostalo ten prostor pro slovní vyjádření. Takže to je za mě vlastně ta práce se skupinou. No a tady už mám jenom, myslím, že už jsme čas naplnili, ale tady jenom vlastně tak projedu pár fotografií, jenom abyste viděli, že vlastně opravdu různorodými činnostmi, že to není o tom, že s těmi dětmi budu, že abychom neměli představu toho, že ty děti si posadím a budu na ně třikrát v týdnu po 15 minutách nebo po dvakrát týdnu nebo po 20 minutách mluvit. Anebo chtít po nich, aby mluvili. Samozřejmě, že je budu podporovat v tom, aby mluvili, ale budou to dělat u různorodých činností, takže u těch běžných činností, které všechny děti v mateřské škole dělají, kterými se zabývají, protože v podstatě i u těchto činností, kde se rozvíjí hrubá motorika, lokomoce, smyslové vnímání, matematické představy, jemná motorika, tady vlastně i koordinace oko ruka, tak to jsou všechno věci, které samozřejmě potřebujeme předávat i dětem s tou jazykovou podporou. A tady jsem si dovolila zase vám skopírovat úvodní stránku Digifolia, která je v tuto chvíli vlastně takovým naším největším zdrojem. Když vidíte, že ta fotografie je starší, už tam teďko doufám je novější aktualita než z března, ale zkrátka na této stránce, kterou zase máte v tom seznamu na konci, tak je tam vlastně shrnuto to, co jsme my kde našli jako inspiraci pro předškolní vzdělávání. Ať už to vzniklo v Národním pedagogickém institutu České republiky nebo v rámci některého z projektů, nejvíce v projektu Podpora práce učitelů, v rámci kterého vlastně i toto Digifolio nám kolegové připravili, nebo už teď v rámci projektu SIPO či jiných aktivit, anebo i materiálu, které vznikly jinde, třeba na fakultách, nebo v rámci třeba i ta Meta, nebo jiné organizace. Zkrátka všechno, co považujeme za inspirující a hodné dalšího šíření. No a tady už jsem u použitých zdrojů, takže vidíte, že tam opravdu máte i tu metodiku. Já bych se chtěla zeptat, jak navázat komunikaci, když rodič nám... Děkuju moc za tenhle dotaz, na který velmi ráda odpovím. Jednak
Určitě je moc fajn, jestliže se naučíme v jazyce toho dítěte, ne abychom se učili jejich jazyk, protože mnohdy to je jazyk, který je pro nás opravdu velmi vzdálený, ale je fajn, jestliže se naučíme v tom jazyce dítěte alespoň jeho jméno, abychom správně vyslovovali jméno dítěte. A když se naučíme pár slovíček, jestli je to v našich silách, tak tím můžeme dítěti, zejména dítěti, také pomoct. Ale jinak, přesně, jak tady píšete, pomocí obrázků, piktogramů, prostě vizualizace. Takže co můžu, tak opravdu těm rodičům ukážu, můžu i dneska vlastně tím, že máme technologie, tak my můžeme i různé situace vyfotit ve třídě a pak vlastně ukázat na tu fotografii, že o to nám jde a případně vlastně opravdu pracovat s překladačem, požádat, jestli mají v rodině někoho, kdo by mohl, jak jsem říkala, fungují dost často právě starší sourozenci nebo tety, strýcové, kteří třeba už jsou v České republice delší dobu. A pokud opravdu tápeme, můžou to být vlastně třeba děti z arabských zemí, kde tedy ten jazyk je opravdu úplně jiný než náš, nebo právě ty vietnamské děti, tak je úplně cizí jazyk, že jo? Tak můžeme si pomoci právě tím, že dneska, když to zadáte do mobilu, tak se to přeloží do jakéhokoliv jazyku. Takže opravdu neobávat se a v podstatě berte to tak, že jsme na jedné lodi, jde nám oběma o to, aby dítě prospívalo a mělo možnost se zdokonalovat v jazyce a vlastně tím, že zájemně se podpoříme v tom, že budeme volit takovéto metody komunikace, tak nám bude spolu příjemněji. Jo? Takže určitě nebát se používat takovéhle. Jo, a tady vidíte, překládáme v Google a rodiči jsou moc vděční. Jo, to je přesně ono, protože vlastně já tím tomu rodiči ukazuju, jako o co jde, o nic nejde, vy neumíte můj jazyk, ale já neumím ten váš, ale jsme lidi, tak se domluvíme a jde nám o stejnou věc. Takže jak spolupracovat s rodiči, když rodiče nespolupracují jak ústně, tak i písemně? No, tak to je asi už jedno, jestli to jsou rodiče dětí cizinců nebo rodiče jiných dětí. Prostě tam, kde není vůle, tak se ta cesta hledá těžko. A já v těchto ohledech vždycky říkám kolegům a kolegyním, vždycky musím já sama za sebe vědět, že jsem proto udělala to maximum, co můžu. A jestliže jsem ho udělala a na té druhé straně není adekvátní odezva, tak si to prostě nemůžu brát do té hlavy víc, protože já jsem tam pro děti a pro ty, kteří chtějí. Takže já budu dělat všechno možné pro to dítě, ale jestliže rodiče nebudou spolupracovat, tak já vím, že na ně nemám páku, že nemá cenu jít do nějakého konfliktu a do nějakých přinucovacích taktik, protože tudy cesta nevede a naopak se to vlastně může pak odrazit negativně u toho dítěte, protože když potom by se ten negativní postoj přenesl na tu, kdybychom ho přenesli na tu rodinu, tak oni to můžou zase vlastně přenášet na to dítě a určitě bychom dítěti nepomohli. Takže opravdu, když já se řeknu, aha, tak zkusila jsem toto, vizualizovala jsem, použila jsem tuhle tu metodu, napsala jsem mail vřelej, příjemnej, poslala jsem SMSku, poslala jsem fotografii, nefunguje. Tak jako tam prostě je to stejně tak jako opravdu jako u jiných rodin. Prostě kde to nefunguje, tak jo, a teďko nevím, co nemůže probíhat v řízené činnosti. Jestli myslíte ta práce s kurikulem, no tak to určitě ne. Jo, to je přesně to, co jsem říkala, že vlastně to kurikulum vás může navést k tomu, že tam uvidíte těch 10 oblastí, které jsou tedy z toho opravdu vytipovány z toho nejbližšího okolí. Není to dokonalé, protože jako já jsem si tam pak, že to vytvářeli kolegové jazykáři a já jsem si tam pak sama všimla, že tam jsou třeba výrazy, které nejsou úplně odpovídající tomu předškolnímu věku. Já nevím, třeba myslím, že se tam například objevuje slovo žaludek, jo, že ho bolí žaludek. No, to přece dítě předškolního věku neřekne, řekne, že ho bolí bříško. Ale
takže neberme to úplně do slova, ale také není to proto, abychom vlastně na základě tohoto dělali řízené činnosti, ale abychom věděli, pardon, že v průběhu toho školního roku jsme se toho tématu dotkli, že se s ním dítě třeba setkalo. Můžu se prosím zeptat, z jakého důvodu přišla změna vyhlášky? No, tak zeptat se můžete, ale ptáte se na špatném místě, protože samozřejmě to je věc jednak ministerstva školství a druhá, myslím, i možná poslanecké sněmovny a to jako fakt není v mojí kompetenci, takže já jsem s tím byla seznámená stejně jako vy ve stejnou dobu, takže opravdu toto mi nepřísluší. Máte nějaké osvědčené tipy na motivační hry? Jo, hrajete, to si myslím, že jsou úplně jako skvělé hry a určitě najdete další inspiraci, jak už jsem říkala, v té metodice METY. Já když jsem přemýšlela o tom, jako jak vytvořit nějakou metodiku, nějaké typy, a když jsem otevřela právě tuto metodiku, tak jsem říkala, no proč budu vlastně zpracovávat něco, co už je zpracováno a velmi dobře zpracováno. Takže tam bych vás odkázala opět na tu METU. Jak pracovat s dítětem, které má odlišný mateřský jazyk a zároveň jasné, že má narušenou komunikační schopnost? No, jako s každým jiným dítětem se speciálně vzdělávacími potřebami. To znamená zkusit se domluvit s rodinou, aby navštívili poradenské zařízení a vlastně tam potom spolupracovat s tou poradnou na tom, jak aby vám oni řekli a poradili a dali vlastně do toho doporučení to, jak můžete dítě víc podpořit. Jako k tomu vám víc než toto neřeknu. Asi to není pro vás nic objevného, ale rodina tady žije, maminka mluví krásně česky, hodná, komunikuje s posun v předškolách během roku téměř nulový, je vhodný odklad jen kvůli jazyku nebo pak i jiný postup. No, to je fakt velmi individuální, protože ta jazyková vybavenost je proto dítě velmi nutná pro ten nástup do základní školy. Takže jestliže to je dítě pětileté, tak ono řeknete jen kvůli jazyku, ale vemte si, že odklad dostávají děti i kvůli vlastně logopedickým obtížím, což vlastně není to, že děti nekomunikují, ale že vlastně nemají dobrou výslovnost v češtině. Takže jestli to dítě má opravdu problém s komunikací, protože to může být dítě, které je z více jazyčného prostředí, tak, jak jsem říkala, ono prvotně myslí v tom rodném jazyce a pak se postupně učí myslet i v těch dalších, v tom dalším jazyku nebo dalších jazycích. A v tu chvíli pak mnohdy přichází opožděně slovní zásoba, protože ta aktivní slovní zásoba, protože to dítě už si sice ukládá do té pasivní slovní zásoby ty výrazy i v tom jiném jazyce, ale v té první fázi si to vlastně musí překládat, že něco mu řeknete, on si to musí v hlavě přeložit do toho svého rodného jazyka, pak to vymyslí odpověď v rodném jazyce a pak teprve ji může vlastně přeformovat do té češtiny. A to tomu dítěti chvíli trvá. Na druhé straně, když pak v tom mozku to dozraje, ta čeština do té míry, že už dokáže myslet v češtině, tak pak ty děti to poznáte z toho, že nejprve se vám stane, že dítě, které je z toho vícejazyčného prostředí, tak na vás třeba mluví, už třeba mluví česky a do té české věty vám vloží slovo v tom svém rodném jazyce, nebo dokonce i ve dvou jazycích, když je to dítě z více jazyčného prostředí. A to je proto, že prostě buď ten adekvátní, to adekvátní slovo v češtině ještě nezná, anebo proto, že prostě v tu chvíli ho nenapadlo. A až později vlastně je to dítě schopno, a to se objeví ze dne na den, nebo prostě z nenadání, najednou pak vlastně to dítě je schopno přepínat mezi jazyky a dokonce vlastně i právě třeba, když budete mluvit vy na něj česky a vedle bude ten rodič, který mluví tím rodným jazykem a ono to dítě bude mluvit s váma a střídavě s rodičem, tak bude přepínat mezi těmi jazyky úplně vlastně automaticky a vůbec mu to nepřijde.
asi mluvit o tom teď na začátku, no, tak je listopad, tak je asi ještě předčasné, ale určitě v těch jarních měsících, určitě bych tomu rodiči doporučila návštěvu poradny a aby zvažovali tedy odkud školní docházky, ale může se vlastně ještě za ty měsíce hodně, hodně změnit. A ono to je fakt jako potom velmi, jako nic a najednou to je tak, jak to u dětí bývá. Máme velmi silnou mongolskou komunitu, děláme, takže tady, jo, bezva, takže tady se sdílíte dobrou praxi, přesně tak, obrázkový slovníček, překladač, věrný kamarád, ano. Doporučujete logopedii, to záleží fakt na konkrétním dítěti, takže určitě bych se jí nezříkala, ale zase, abychom to dítě nezatěžovali příliš, jo, takže tam vlastně opatrně. Vietnamka 4 roky, je třeba nějaký písemný plán? Ne, to není povinnost. Jestliže to nemáte z poradenského zařízení, tak to povinnost není. Když učíme dítě česky a rodiče místo podpory češtiny učí spíš, no tady je o to, jestli ta angličtina je ten jeho rodný jazyk, nebo jestli to je zase další jazyk, jo. No, ale co s tím, to záleží fakt na rodině, no. Takže asi si promluvit s tou rodinou, jestli opravdu je, jestli chtějí být v českém prostředí, tak vlastně jim vysvětlit, jak je pro to dítě pak ta čeština důležitá. A děkuju vám moc za jako fakt nádherné vzkazy. Toho si cením. Tak jo, tak už tam nevidím teď žádný dotaz, jenom moc hezké vzkazy, takže vám všem moc a moc děkuju za čas, který jste strávili v mé společnosti a budu se těšit na slyšenou zase u jiné příležitosti. Takže hezký večer.